Takže ahoj, tady Haluška a já vás vítám u dalšího dílu z mé série videa podle chuti a u nové minihry na serveru It's Jerry and Harry server, což jsou let's playeri, pokud vím, ale já je nesleduju, ani je nějak jako neznám, kde je kravťák, který je kravťák. A je to teda nová hra na tomto serveru a je to opět něco podobného jako Wolfy nebo tak, akorát že jsme v podzemí, čtyři týmy zakopané, my jsme modří, jak můžete vidět. Týmy po třech, akorát zelení tady nejsou vůbec a buguje mi tady toto, nevím proč. Nejde to nějak moc ještě dobře. A je to teda úplně nová hra, myslím, že vyšla teďka někdy nedávno, úplně těsně. A jde o to, že si musíme nakopat, že všechny potřebné věci jsou tady, i diamanty by tady měly být. A já jsem je teda ještě samozřejmě nenašel, ale tak jsem to já, že? Takže tady určitě někde jsou a navíc minule mě zabil týpek s diamečem, takže tady určitě budou. No a kradu mi iron, no ale co už. A my teďka musíme nejdříve prozkoumat tady okolí, tím, že budeme kopat uličky, možná najdeme nějakou další místnost, což já vždycky najdu. Ti ostatní, ti, kdo ví, co tam dělají, jeden předtím, tak jsme byli jen dva červení. No, tady je bedrock. A předtím, co jsem hrál, tak jsem byl taky v modrých, jenomže jeden z těch modrých tak našel, nejdříve si vyrobil zapalovač, pak našel ještě takové ty firebally, já nevím, jak se to jmenuje. Já jsem to nikdy nepoužíval vůbec. A tím mě podpaloval, až mě nakonec zabil. Takže jako když vás zabije týpek z vašeho týmu, tak je to docela smutný. No a já teďka nejdříve musím něco najít, nějakou větší místnost, kde bylo více ironu a natěžit ho dříve, než ho vykradou tam ti. A nejlépe najít diamanty, no. Co by byl ještě ideální postup, jakože si nejdřív už dát vypíkat, no ten jeden iron, co mám, no. Více ironu, kdybych měl, a tam jsou červení dole, což mě docela štve. Ti mě zabijou, tam bych neměl chodit. Ale je tady iron. Půjdu ještě jiným směrem. A co jsem to chtěl, ježiš, já zase zapomněl. No prostě musí si sehnat věci a pak se fajtí. Nejradši by byl, kdyby našel diamanty, jenomže na to nemám ironový krumpáč, no. A takže bych si mohl teoreticky dát vypíkat ty momentálně dva irony, ale to by mi pořád nestačilo na ironový krumpáč, ano. Ale teďka už jo, takže doufám, že budeme mít dobrý tým, který nebude vykrádat PC. Tady si hodím pec, jenom si vycraftím. Crafting by měl být někde tady. Pokud se nepletu, jo, tady. Co to zase dělám? Tak. Takže je to prostě v podzemí taková nejdříve kopání a potom i fajtění. Tak, byť se to teďka docela nevyplatí, ta pec, jakože i teoreticky, ale jo, tady je další iron, tak je to dobrý. To nepůjde úplně tak na prázdno, to uhlí. Pak si to vyberu, udělám si nejdříve ten ironový krumpáč, kdybych něco takového našel. Nebo kdyby to třeba našel někdo od nás z týmu, já bych mu to ukradl. Ale to bylo takové slušné ukrádení, to zase jako. No, ale byla by to krádež. Ale v Minecraftu, no. Ale byla by to krádež, takže to nebudu dělat. Možná. No, uvidíme podle situace. Teďka tak asi toho moc nevidíte, já toho taky moc nevidím, ale nemám jak svítit. Ten je kousek od mojí pece. Ten je u mojí. To si dělá srandu. Really? On mi prostě ukrad. To je blbec. Ne, to už je podruhé, prostě já nevím, co to tady mají za komunitu. Mně přijde, že to jsou. Přišlo mi to jako rozumný server s normálníma lidma. Ale půlka jsou prostě děti, které nechápou, nic proti dětem, možná to nejsou jenom děti, ale každopádně lidi, kteří nechápou, že my jsme jeden tým a že toto prostě nemá smysl, když oni mě tady, jestli toto považují za trolení, že mi zničí pec a vezmou mi ji, tak jako sorry, ale to fakt ne. Tady k nám jde červený asi, viděl jsem Nick, takže asi vyrobím kamenný meč a půjdu s ním zkusit něco udělat. Při nejhorším mě zabijou a startnu novou hru. Protože toto je fakt jako druhá, teda
Jo, druhá ze tří her, které tady hraju, a prostě toto. Tady jsem viděl Nick, jak šel to sem. A tady někdo z našich zřejmě našel toto. Jo, mimořádně asi náš. Tak to je dobrý. To jsme našeli v minulé hře. Nicméně jsem to našel já, že ano. A teďka tak se tady teda aspoň natěším nějaký ten Iron, protože jako to je prostě hrozný takový tým. To je, je to smutný, no taky. Hrozný, smutný, všecko. Tam je nějaký náš zase někde to. Pečet už není, jo, je tady Iron, jenom se slope, jasný. Já jsem slepej a nevidím ho, nebo se prostě blbě dívám. Tak, pak uvažuju, kam si dám tu pec, aby mi to zase nevyčořil, protože to je jako... Ne. To je hruza. Měli by tady dát aspoň ty protektovaný pece, jak je to na megavolsech, protože kdyby tam šlo taky to čoření, tak to je, to by bylo absolutně o ničem potom, no. Maria, já jsem tady to uhlí už kašlu. Hromady redstone tady jsou. A mě by se hodili, když tak ty diamanty, jako. I když momentálně na ně nemám krumpáč. Takže jako, tak jsem to tam odkopával. Jo. Bych si potom mohl zebrat toto na luk případně, i když luk jsem minule třeba vůbec nepoužil. A navíc nemám šípy, takže to vlastně můžu kašlat. A asi sem dám pec. Budu doufat, že ti lidi nebudou takový zlí. Dělám si toto. A ty si vykopu místo na pec. A on mi tady začne vyčařit bez tak. Jestli mi to teďka vyčaří, tak já už na ně fakt prostě kašlu. Já si vyrobím ten zapalovač a podpalím ho prostě, protože toto je... Máme nejvíce hráčů, ale jeden z nich je úplný idiot, takže... A mně se to teďka začalo sekat. Asi se blíží nějaká pohroma. Wow. Nepříjemný. Pravděpodobně k nám jdou žlutí. Ti dva. Takže já si půjdu asi radši tam k té svý peci a rychle si něco udělat a ještě z toho, co tam mám vypečený. Aspoň třeba z Iron Match a podobně. Pec tam ještě je to dobrý. Takže snad. Jo. Mečík, krumpáček, kdybych ještě potkal někde diamant. Ty, ach jo, toto nenávidím, když si neudělám styky. Taky když se překliknu. Tak, a ještě aspoň bodky, ne helmu. Helmu si udělám. Tak. Teďka tak půjdu čelit otravným, červeným, ne žlutým, blbost, žlutým, sorry červený. Sorry červený, přesněji. Ale kdeže to jsou? Oni už tady bez tak nejsou. Ten tam celý ironovej z těch mojich věcí. Tam byli, teď už jsou se shiftem a jsou někde blízko bez tak. Hru za toto prostě. Ten tým to... Škoda, škoda, škoda. Co to tady je za cestu? To je cesta k nám, že? Jo. Tak jo. Mohli bychom to teoreticky ještě vyhrát, i když si jako s tím týmem, omlouvám se, jsem teďka jaký zaražený, ale když je to druhá ze tří her, které tady prostě hraju, tak... Tak, no. Červení už nejsou, takže teďka ti dva žlutí půjdou jenom po nás třech, bych řekl. Takže možná bylo dobrý, abych já už si tady udělal zase něco dalšího. Protože už nemám. Další, Iron. A to je blbost, ale zase se to nějak divně sformulovalo, omlouvám se. Potřebuji ještě Iron. Takže já se to teďka tady natěžím a pak půjdu třeba někam kopnout jen tak a jestli tam nenajdu diamanty. To by byl úplně super šťastný. Sebral jsem to? Jo, snad jo.
A tady ještě. Jinak po téhle hře uvidím, jak bude dlouhá, ale asi dám ještě jednu. Protože zatím by to mělo být docela krátký to video. Tak, rozhodně IP adresa bude v popisku pod videem, na tomhle jsem servu jsem ještě nebyl, ale asi odsaď ještě něco natočím. Mají tady, pokud jo, je to tady, mají tady takové legendární úžasné survival games. Takže odsaď taky asi někdy bude let's play ze survival games, který jsem ještě nikdy nedělal, protože mi nějak extra nejdou. Ale tak asi odsaď udělám, no, potom, nebo ještě z Blitz na Hypixelu. No a dále, tak tady je docela dobrý parkour, takže možná někdy. Kdo mi zase vyčeřil všechen iron. Já jsem ho tady určitě měl více. To je, ne. Bez komentáře, fakt těm lidem některým. Jako, oni prostě nechápou, že my jsme jeden tým a že my bychom si měli spíš pomáhat. Třeba z minulé, tak jsem potkal, jsme byli být jenom dva, ale aspoň takového dobrého týpka, který prostě jakože se zeptal, jestli třeba nemám pár ironů navíc, jo. Tomu klidně dám, protože jsme byli dva, bylo ho tady spousta. A proč jdu nahoru, on bude spíš, proč jsem dávat... No dobré, no. Já si pak když tak vezmu od něho. Dobré, vezmu si teďka, než přijde tam ten. On si, ne, on jde do krafti jako dobrý. 11 toho mám, co potřebuji, chestplate boty. Chestplate. Ještě jeden na boty. Pak ten zbytek, tak to jim když tak už nechám. Tak. A jdu asi ještě kopat. Omlouvám se, jestli občas mlčím. Prostě já se musím za prvé, se musím pořád za něco omlouvat a za druhé... občas zapomínám na to, že mám mluvit, tam jsou žlutí. Považuji, že bych už na ně pomalu šel, ale asi ještě vezmu dřevo. A abych si cestou, když tak mohl, kdybych našel diamanty, něco vycraftit. Když já nevím, jestli oni se někde specificky vyskytují, nebo jak to s nima je. Tak, mám připravený krafták. Jo. Jdou za námo, tady je. Tam jsou. Já mám teoretickou výhodu, protože jsem výše. Já zůstanu tady v té úrovni a uvidím. Omlouvám se, jestli teďka fakt méně mluvím, ale musím se soustředit. Protože oni taky umí držet shift, bohužel. Našel mi krumpáč. Já vím, nikdy nekopej pod sebe, ale... Teďka oni o mě neví. Já vím, že mě asi zabijou, ale... Pořád bych chtěl aspoň tomu jednomu aspoň ubrat. Takže oni jsou ještě níže. Ale teďka o mě neví. Aha, ví, jim ukazuje kompas. Taky takový docela smutný fakt. Tak jo, teďka už asi vůbec nic nevidíte. Nechápu tady to světlo, co to je za bugy. Možná je to schválně, ale není to ještě nějak moc vychytaný. Teďka tak jsou dole, pode mnou přímo. Tady ten jeden. Ale oni mě zabijou, to je jasný. Jau, au, au, au. To jsou jiní blbečci. No, on má diameč. Ne. OK. Kde berou ty diamanty? Kde se sakra berou ty diamanty? Jo, pak je tady ještě jedna úžasná hra, ale tu vám ukážu ještě někdy jindy.
Rozmýšlám, jestli dát ještě jednu, protože už jsem z toho teďka třetí hra vynervovaný. Protože pořád nějací blbečci od nás tam. Za prvé já jdem absolutně hovadiny, protože je ráno. No, půl jedné, ale ráno. A nevím, kde berou diamanty. Protože jsem nikdy žádné prostě neviděl ani nikoho z našich, že by měl diamanty, ale oni mají vždycky diamanty. Takže tak no. Takže uvažuju, jak bych to vychytal. Dáme k tomu ještě nějaký ten, dáme ještě jednu hru, kterou bych vám tady mohl ukázat. Zapnu si invisibility a já to střihnu a řeknu vám, až tam budu, nebo prostě uvidíme se za chvilku. OK, takže já jsem zpět a zapomněl jsem říct, že tam ta hra se jmenovala Mindfighter. Jo, už to říkám dobře. A teďka tak jdu na Herobrine's Chambers? Ne, Challenge, ne. Herobrine's Chamber. Herobrine Chamber. Jo, a jde o to, že je nás maximálně 12, takhle na takovémto plácku. Tady je Herobrine, až si mi nečte. Zatím vidíme nohy. Jo, vidíme Herobrina, který se tady pohodově sedí. A tady na tom malém plácku, tak on nám bude dávat různé úkoly nebo různé takové minihry. A vždycky, když my je splníme, někdo z nás, tak za to dostaneme bod. A vyhraje ten, kdo bude mít po 30 kolech na konci nejvíce bodů. Což samozřejmě budu já, i když nevím, jako teďka budu mít méně FPSek. Pravděpodobně už teďka tak vidím, tak lehce zasekaně tu točící lávu tam. Ale tak uvidíme, no. A jinak je tady příběh i lehce takový, že kdo to vyhraje, tak ten bude osvobozen a ti ostatní zemřou. Jakože by se tady k němu přiblížili a jemu se to nelíbí, že ano. A mě se to fakt jako docela hodně seká. To je blbý, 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 to se rychle pohnojil. Tady jinak mám běžně taktiku, že prostě běhám do kolečka a nevšímám si jich. Což nevždy tak úplně jde. Ale někdy jo. Jo. Jump in the lava, nejlehčí úkol. Prostě skočte do lávy. Tak. Jo, mám to za sebou. Sumo, ta než si vždycky uvědomím, co to je, tak už jsem skoro to mrtvej. Tady je úkolem prostě nespadnout a odpalkovat ty ostatní nejlépe. Ale to taky nemusíte, taky můžete dát nějaký mír a prostě tady se nechat a ono to za nějaký čas vyprší. A ti, kdo zůstanou, tak dostanou bodík. Tak. Chtěl bych už to něco lepšího, nějaký takový lepší úkol. Já půjdu jenom do toho jednoho. Ne, dobrý, tak ne. Bříza, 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 bříza. Proč? Jak já jsem... Právě se mi to začalo sekat. Ale brutálně. Proč mě to nejde zničit? Co? Ne, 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 já prostě nehraju. Jinak splív. Podkopávaná. Právě mě ta hra naštvala. Nedalo mi ani jednu břízu. To jsou všichni mrtví? Really? Nebo se mi jenom nenačítají? Jinak tady je taky moje taktika prostě jenom ničit glowstony a běhat si po mapce. My jsme fakt jenom dva dostali body, jo, mi chcete říct. Teda nechápu, jak tam mohli tak brzo spadnout. Tam... No, dobré, nic. Já to nestihnu, já to nestihnu, já to nestihnu, dobrý. Ne, ty jsem tam byl! To ne, ale no tak. Ta hra podvádí. Měl jsem břízu, byl jsem na žluté. Ale počkej, já jsem za to dostal bod. Tak to, že mě to ukázalo, že jsem spad. Ta hra mě štve, to se mi nelíbí. Navíc mi to seká, kvůli frapsu, je tam i fraps. Musím sehnat už konečně něco lepšího. No tak, nesekej se. Ty chcípneš, nebo já chcípnu. Ne, ani jeden nechcípne. Úžasná hra, ale mě se seká, takže teďka se mi seká, jinak samozřejmě ne. Teďka, když natáčím, tak to bude docela těžší. Prostě na vás padají advilky a na vás nesmí žádná spadnout, musíte se jim vyhýbat. Což je docela jednoduchý. Jo, to jsem přežil, jenom dva jsme přežili, tak jsem druhý. Mám stejně jako první, teďka mě zase zabijou, protože mě vidí úplně zasekaného určitě. No jasný. Nechápu, proč se mi tady toto zrovna tak seká, když ostatní hry to dávají, když jsou třeba náročné.
To je divný. A je, jedna z nejhorších her takových. Tak si zalezu sem a budu doufat. Jo, dobrý, to bych mohl vyhrát. Ne? What? Však... Ne, však to bylo kilometr ode mě. Oh, musím vylez nahoru. Úplně hrozná hra. A, no jasně, získane to on, že jo. Ne, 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 prostě to... Fakt už, hruza. I hate it. Ne, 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 to nebyl dobrý nápad jít toto hrát. Ten tady mlátil, nevím s čím. Zase splýv, ta hra je fakt... Nikdo podplatil, aby prostě pořád byl ten pitomej splýv. Nemůže být třeba zkraftění, nebo ten strom, abych té hře ukázal, že umím vytěžit strom, nebo cosik. Protože toto mě už fakt... Kurňa fix. Ne, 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 ne. Tak si tady tak budu skákat do lávy. Jo, zase kovadlina, tolik lidí tam dostalo bod, jenom já prd, že jo. Ten už má 7, já mám 6, seká se mi to. Nevím proč, všechny programy mám povypínané, kromě Minecraftu a Frapsu. Mám normálně FPS, mám dost, ale tak je to jaký zasekaný, nechápu. No, aspoň že tak, jsem poslední. No, jasný. Tým úplně vohovnu, protože já jsem čekal, že jsem už jako první a hnedka jsem byl mrtvej. A taky, no, taky jsem to pohnojil. Tak já už ani potom žebříku nic neumím, no. Pojď, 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 pojď. Jak to však, já jsem byl před ním, ne. Ale no tak. Doufám, že se jsme nové týmy. Jo, mám killa. To nemáte lidi. Jej, on mě zabil. Dva modří proti jednomu červenému. Jestli toto nedají. No, konečně. Ne, to prostě tam nestíne člověk ani nikam odběhnout. Tak co teď? Co si na mě vymyslí ta hra? Jo, dobrý, trefil jsem to. Ti tam si mě nevím, co mají dělat. Tady ten, tam ten. Ti dva prostě. Ani nevím, jestli to trefil. Jump in the lava, nejlehčí úkol. Jo, a tady ten to nedal. Jungle boot. Proč mě to udělalo to, co udělalo? Jo, dobrý, umím pokácet strom. Jo, to je něco jako TNT run prostě. Akorát, že bych nemusel běžet, ano. Jo, a nedá se tady pořádně skákat. Jen takhle zbyl jeden bloky a to vyhrál. Ouk, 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 no, tak ten nemám. Dobré, tak mám. Bo oni jsou fakt úplně blbý. Tak, jo, ne, nejsou, ale... Aspoň, že tak. Dobře, dobře, jsem mezi vítězi teďka. Runda 24. Je to správná? Já doufám, že je. Jo, je, dobrý. Ta druhá, bílá. Easy, easy, easy. To jsem i já dal, to je dobrý. Tak. Obrázek. Není problém, když se dostal ke craftingu. Good job. Jump in the lava. Tak. Je to. Pořád jsem mezi třemi nejlepšími. Teďka už nebudu. Dobrý, ještě žiju, ještě žiju. Už nebudu. A jo, dobré. Dobré, vedu. Musím to udržet. Prostě musím. Jo. Jo. Musím to dát. Prostě musím. Abych to vyhrál. To je poslední runda. Ta poslední bude určitě lezení nahoru na ten šebřík nebo tak co si. Jinak buď to je nejlepší taktika si zalít na kraj a být tam ze shiftem, protože jakože ve vzduchu, protože tam by vás nemusela zasáhnout nebo neměla. Ta. A nebo se takhle dívat nahoru. A já mám pro vás potěšující zprávu a to je, že i když prohraju toto, tak jsem celkově toto competition vyhrál. Takže jsem zachráněn, takže bude další video, nevím kdy.
A jinak teďka jsem začal úplně nehorázně ujíždět na plugu, tudíž takový, nebo takový, jak bych to řekl, stránka, na které, sakra, jak to říct, no prostě stránka, na které můžete dělat DJ, tudíž pouštět písničky buď to z YouTube, nebo z ještě jedné stránky. A jestli to znáte, tak prostě úplně úžasná věc. A já jsem výherce, takže já se pám takhle ještě udělám fotečku do náhleďáku. Tak. Vlastně. Jo, to bylo dobrý, jak všichni zemřeli. Tak jo. Takže doufám, že se vám toto video ze dvou miniher líbilo. Mně se to právě seklo. Jo, seklo se mi to. Mělo by to ale ještě natáčet, takže já se s váma takhle rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo, teda z dvou miniher, obě dvě jsou na Jerry and Harry, jedna se jmenuje Mindfighter a druhá je Herobrine Chamber. A obě dvě jste viděli, viděli jste i jak se začínal chytat rage, ale tady ta hra, ta je na to fakt přímo dělaná, na ty rage. A rage quit jsem to ještě nechytal, takže to je dobrý. A to je asi úplně všechno, takže pokud se mi to líbilo, tak budu velice rád za like, pokud se mi to nelíbilo, tak si klidně dejte ten dislike, ale napište mi, proč se vám nelíbilo, jinak ten dislike nebudu brát vážně. Pokud se vám líbí moje tvorba, tak prosím si dílejte, odebírejte a podobné ty věcičky. A to už je úplně všecko, já se sama loučím, IP na popisku videa, rozhodně si tady zahrajte, jenom pro originály, takže barzac máte smůlu, chácha, tak jo, všechno, tak jo, tak ahoj. A omlouvám se za ten divný konec, že je takový zaseklý.